Kdo nezažil, asi jen stěží si dovede představit, v jakém napětí žijí už měsíce a vlastně roky zaměstnanci Liberty Ostrava. Od prosince sedí doma a čekají, kdy se zase budou moct vrátit do práce. Oblbovali je, uklidňovali je a teď ani neví, jestli budou mít příští měsíci na nájem. Majitelé totiž čisté jasně oznámili, že slibovaný plán na obnovu provozu vzdávají a vlastně ani nemají na mzdy. Ani je ale nenapadlo vrátit podniku miliardy, které poměrně nedávno využili pro jiné svoje podnikatelské aktivity. Tisíce ocelářů a jejich rodin, jejich domácí rozpočty a plány jsou teď jen položkou v účetnictví podniku, kterého se chystají zbavit. Před touto situací dlouho varovali odbory a na tuto hrozbu dlouho upozorňovali politici, kterým na tlukotu ocelového srdce republiky záleží a mezi ně patřím i já. Na lednovém plénu Evropského parlamentu jsem vystoupila, abych upozornila na problém, který zdaleka není jen regionální. Vždyť největší výrobce oceli v České republice přímo zaměstnává 6 tisíc lidí a nepřímo zajišťuje práci dalším desítkám tisíc. Evropská komise se totiž angažovala ve zpackaném prodeji huti v rámci opatření na ochranu hospodářské soutěže v Evropské unii. Ptala jsem se už tehdy, jak se ke spoluzodpovědnosti postaví. Dostala jsem nemastnou neslanou odpověď, která ale obrazně řečeno nenasytí ty, kteří teď netuší, jaký je čeká osud. Ministr Jurečka mluví minimálně o dvou firmách, které chtějí podnik převzít. Už se ale vyhýbá odpovědi, co to bude znamenat pro tisíce zaměstnanců. Kolik se jich bude moct vrátit za x měsíců do práce, kolik jich čeká cesta na úřad práce nebo rekvalifikace v oboru, který by si oceláři, jenž dědí vztah k této práci po generace, přirozeně nevybrali. Nad Liberty Ostrava visí spousta otazníků a obávám se, že odpovědi na ně nepotěší spoustu rodin na Ostravsku a nejen tam. Rodin, kde tátové i mámy chtějí normálně chodit do práce, žít důstojný život a ten připravovat i svým potomkům. Jenže to jim liknavost vlády, která měla řešit problém před jehož narůstáním, jsme varovali, nezajistí. Tohle je další z řady smutných příběhů, kam fungující podniky přivedla privatizace. Tenhle je o tehdejší průmyslové píše Čechů, Moravanů a Slezanů. Nová huť toho času Liberty Ostrava padá za oběť zaklínadla divokých 90. let, které kouzlo vidělo v tom, že všechno musí být soukromé, aby to fungovalo. Nefunguje. A až příliš často přináší spoustu malých osobních tragédií. Vzpomeňte si na to, až zas budou mluvit o prospěchu privatizace, protože teď se zase tahle vláda na některé chystá. A řekněme tomu společně, stačilo.